Gee, these suitcases are heavy. And do not forget, young man, the elevator is still out of order. Oh, tak, brother! Tomu říkám smůla, budete muset tahat všechno po schodech. Doufám, že v tom kufru jsou aspoň cihly. Tady máme recepčního, asi nečeká, že takhle pozdě v noci by se tady chtěl někdo ubytovat. Zkusíme teda zazvonit. Good evening, sir. Welcome to the Hotel Orphée. My name is Isidore Petit. What can I do for you? Isidore Petit. To je teda jméno. No, říkám si, jak začít. Jasně, asi bychom se mohli představit jako soukromý očko. No jo, ale podle mě to není zrovna dobrý způsob, jak z něj vymámit nějaký informace. Mohli bychom se zkusit vydávat za novináře. Ale to bychom opět poukázali na to, že jsme tady kvůli té vraždě. Pak bychom ještě mohli zkusit se vydávat za pojišťovacího agenta. Z toho by koukali peníze pro majitele hotelu. To by možná mohl ocenit. Těžko říct, jak moc je tenhle ten recepční na prachy, ale zkusím to. Are you the manager? My name's McPherson. I'm from the International Office of WAI, Worldwide American Insurance. I'm investigating events that took place in your hotel several days ago. The murders. The insurance company. Perfect. The Whites left, shall we say, a rather substantial bill that really needs to be settled. You are here about the bill. Oh, no ale pozor, zase aby z nás nechtěla vymámit prachy, my moc bohatí nejsme. 500 franků je sice slušná sumička, ale zase tak moc, abychom tady uhradili nějaký ubytování v luxusním hotelu pro dva lidi, to je trošku moc. Mohli bychom zkusit předstírat, že si nás někdo najal, někdo bohatý. Někdo, kdo by se tady rád ubytoval a chce si prověřit pokoje. No, zkusíme to. I'll come clean with you. My employer is a rich American lady, with no ties to the Whites. She wants to take a room with you, but recent events have made her sick with worry. I have to check that she will be in no danger here. I have to give my report tomorrow, so you see, I do not have much time. Oh, that changes everything. What happened in room 507 was totally unique. A hele, hele, už utřetil prachy. Už se to snaží urovnat, to je jasně, jakože dvojnásobná vražda s useknutýma hlavama, to nic není, že jo? To se tady nestává každý den, to teda zase je pravda, že asi nestává. Asi to opravdu bude ojedinělý. Jasně, tohle vypadá, že by nás to mohlo dostat přímo do toho pokoje, že jo? Prostě potřebujeme prohlídnout předtím, než se tady náš klient ubytuje. My client insists that everything is checked before she confirms her arrival. A stay of several months, maybe even a year, must be carefully prepared. So I have to visit the room. What number did you say it was? 507? The thing is, the police have not yet finished their investigations. Room 507 would be impossible, but the room next door, room 505, is identical. It even has a nicer view. A long-term stay calls for maximum comfort, does it not? Follow me, sir. I will lead the way. This is it. Unfortunately, room 507 is not accessible. The police has not yet solved this sordid affair.
But rest assured, it is an isolated incident. The hotel does not have a reputation as a... What the... What is going on now? Would you excuse me for a minute? Don't mention it. In any case, I've always preferred to visit at my own pace. Jo, protože máme trošku chvíle pro sebe. Takže tohle je sousední pokoj. Aha. No, jako není to špatný pokoj, jo? To vůbec ne. Opravdu je jasný, že to je evidentně hodně luxusní hotýlek. Podívejte na to, spousta obrazů, nábytek, dokonce vlastní krb. Na stole už jsou připraveny nějaké věci, vypadá to jako jabka, ovoce, víno, velký okna, velká postel. Tamhle je nějaká dokonce vedlejší místnost, možná bychom se tam mohli podívat. Aha, to je koupelna. Koupelna s umyvadlem, pěkný. Toaleta a tak dále. Vana dokonce, teda. To je slušně vybavený pokojíček. Tak si říkám, kolik asi stojí taková, řekněme, jedna noc tady. Ale tamhle jsou ještě nějaký další dveře. To je divný. Dvě koupelny přece v pokoji nebudou, ne? Kam to vede? Zamčeno. V té klíčové dírce něco vidím. Well, well. The key is still in the lock on the other side. If I could push it out, maybe I could use it on this side. Tak momentíček, ne, to skoro vypadá, jako by to byly dveře do sousedního pokoje. To by teda měla být ale ta 507. Místo vraždy. No jo, ale je to zamčený, klíč je v zámku z druhé strany. I kdybychom ho dokázali nějak vyšťouchnout, tak spadne na zem a... Tady je škvíra. This door leads to the White's room, but I can't wiggle underneath. Have to find a way to open it. Možná, že kdybychom měli něco dostatečně úzkýho, tak by se to dalo strčit do té škvíry. A kdyby tam ten klíč potom spadl, že bychom ho dokázali vytáhnout. No jo, ale co úzkýho tady? My u sebe moc věcí nemáme. Foťák, navštívenku, peněženku. To nám nepomůže. Asi se podíváme ven. Takže tohle je... chodba hotelu. Jsou tady nějaký další pokoje, tamhle na konci chodby vidím nějakou rostlinku. Dveře. Další dveře. 502. 507 by měla být tady. Jo. Of course the door is locked. The front desk clerk is hardly likely to open it for me. I must find a way to get in. No jasně, tam se jen tak nedostanem. Krucinál, ale chtělo by to samozřejmě prozkoumat místo činu, to je základ. To je základ, jenom nevím, jak se tam dostat. Tady jsou ještě nějaký další pokoje, ale tam se podívat nemůžem. 508, zamčeno. Tady ještě naproti pokoj. Mohli bychom zkusit do 506 vlíst, zkusme to. It's the detective. Cože? Jak poznala, že jsme detektiv? To je strašný. Ta dáma tady bude snad nějaká pomatená, podívejte se na to. Ona má pokoj vylepený obrázkama, starýma fotkama, všude. No to je teda síla. Ta se tady teda solidně zabydlela. Dokonce gramofon. Vypadá to, že mu ale chybí deska. Je tu klika. No. Jako jo, něco tam je.
ozývají se z toho jakýsi podivný pazvuky, ale nic asi zajímavého. Welcome to my home, Inquisitor. Krucinál, jak může ta ženská vidět, že jsme detektiv? Na první pohled nás poznat, no to nevím, co teda... To asi značí, že nejsme jako moc dobrý herci, abychom to dokázali zamaskovat. Mohli bychom jít okamžitě na věc a zkusit jí vyslechnout ohledně těch Whiteových. Ale mě by spíš zajímalo, odkud nás zná. Who told you I was a detective, madam? I am a seer. I simply see things others do not. Jasnovidka. Jasně. Jo, to víš, jo. No i když takhle je pravda, že na začátku, když do našeho apartma, nebo co to bylo, ten byt, vlezla ta naše klientka, tak jsme taky chytili nějakou vizi. Viděli jsme střípky v té vraždě, přestože jsme nebyli přímo u toho. No, zeptat se, jestli věští podle psa? To snad radši ne, to by mohlo zbytečně urazit. A vyptávat se takhle přímo, no, zkusíme jí říct, že mi taky. A clairvoyant, really. What luck, so am I. I can feel the suffering radiating from you. Cože? Počkat, my jsme měli vize z té vraždy. Chce tím naznačit, že ona je měla taky. Have you been the victim of visions, madam? Rather like me? Visions of murder? The White's murder. Young man, your instinct spoke to you. You are an artist, are you not? To není fér. Ona o nás ví věci, aniž bychom jí to řekli. No jo, jasně, že jsme malíři. Mohli bychom jí nabídnout, aby si koupila jeden z našich obrázků. No nevím, zase by to nevyznělo trošku urážlivě, ale... No, ale tak jo, zkusíme to. I'm also an artist. Perhaps you'd like to buy one of my paintings. Take this. They say Napoleon brought it back from his Egyptian campaign. It represents Thought, the Egyptian god of arcane knowledge. The Ibis of the Nile. It will help you on your quest. I shall be there to help you find the right path. Cože, co nám to předala? Vypadá to skoro jak nějaký starověký předmět podle popisu, ale docela by mě zajímalo, co to je konkrétně. I will remember what you said. Who knows? One day I may even need your clairvoyance. Should you have need of guidance, do not hesitate. Come back and see me. Nechtěla by nám ještě takhle náhodou říct třeba, kdo je vrahem? Docela by to bylo prýmá. To jsme to dostali. Vypadá to jako nějaká dýka. Tváří se to jako magický talismán. Mně přijde, že to je čepel. A na konci s nějakým ptákem, to bude asi ten bůh Thot. No jasně. Tak víc tý paní asi nedostaneme, nebo jo? You are the detective, are you not? Jistě. Jo, můžeme se jí poptat na Whiteový. Did you come into contact with the Whites? While they were alive, of course. If you saw them after that, it's your business. I was only their next door neighbor. No jasně, sousedka přes uličku, ale tak tu by snad mohla něco slyšet, ne? Podle mýho názoru tady v noci musel být docela randál. Nechci se jí nějak dotknout. Tak docela přemýšlím, kterou z těch možností zvolit. Obě jsou tak trošku jako lehce útoční, že by to mohla i špatně pochopit, ale zkusme tohle. Can we talk about the night of the murder without using your clairvoyance?
I did speak to the police, young man, but they did not believe me. No, tak co takhle, kdyby nám to vyklopilo a my třeba uvěříme. What did you tell the police, madam? Everything I told the police came to pass. Have you read the report? What did they say about it? That I am mad, is that it? No, my jsme teda žádnou zprávu nečetli. Nevím, ale my jako nejsme policejní vyšetřovatel, my jsme detektiv. Soukromý očko. Jako takový asi nemáme příležitost nahlídnout do policejního spisu. To té paní nedojde, když je jasnovidka? In concrete terms, could you tell me what you really saw that night? The shadow has been cast upon them. I felt its presence. Jakože nad těma Whiteovejma se vznášelo nějaký zlo? Co blábolí? To ne. Pozvat zlo na šálek čaje radši ne. Bylo by to hezký, kdybychom ji takhle odpalkovali, ale mám pocit, že by nám mohla být užitečná. This evil. Could you describe it, or is it too abstract to be nailed down? Ancient, dark, hypnotic eyes, authoritarian. I can see a color, like a ruby, like blood. Tak nevím, jestli si z nás dělá srandu, nebo to myslí vážně. And this force of evil is what caused their death. Your eyes have met his. He knows you exist. His anger has not been lessened by the White's death. Please, be more specific in your ramblings. Describe this evil to me. Tell me what it is like. Be on your guard. Evil is temptation. It is man's primal sin. Teda to je blábolení. Prostě konkrétní informace říct nedokáže. Mrs. Loiseau, I cannot arrest a culprit based on your ravings about evil. Please be more specific. My words cannot be understood, Mr. McPherson. They can only be felt. Come back later. I need to rest. Jo, to my si asi snad taky radši odpočineme od tyhle ty bláznivý ženský. No, jako takhle. Řekla nám to spoustu, ale informativní hodnota prostě nula, nula, nic, jo. Akorát jsme od ní dostali ten talisman, co vypadá jako dýka. To je fajn, ten si myslím, že by se mohl hodit minimálně jako zbraň. Ale co teď? Tady máme výtah, ale zjevně teda mimo provoz. Podle toho, co říkal recepční, tak se asi vrátíme dolů. No, tamhle ho máme. Recepčního. Tady je výtah. Sice francouzsky neumím, ale řekl bych, že se tam bude psát něco jako dočasně mimo provoz. A ten zbytek to fakt radši jako ani nebudu zkoušet. Nejspíš nějaký varování, aby byli lidi opatrní a tak. Já bychom si mohli s tím recepčním pokecat, jenom aby nám potom dovolil se vrátit zase nahoru. Možná zkusíme nejdřív zajít sem, vypadá to jako hotelová restaurace. No, je tu barman a jinak nikdo. Spousta stolů, ale prázdných. I jako takhle v noci já se ani nedivím, jo. Už kolik musí být? Možná něco po půlnoci. No tak probereme aspoň to s tím barmanem. What can I get you, sir? Co bychom si dali? Co takhle nějaký odpovědi? Mohli bychom začít na rovinu, že jsme prostě soukromý detektiv.
Nebo bychom si taky mohli koupit víno. No, možná potom. Zeptat se na přátelé. No, zkusíme to. I would like to inquire about a couple of friends. May I help you? What's the name? Dvojce Američanů, jasně. Otázku je jenom, jak se zeptáme. Nějak se mi nechce prostě prozrazovat každému, že jsme soukromý detektiv, jo? Podle mě to není jako úplně nejlepší doporučení. Kdybychom byli policijní vyšetřovatel, tak jako možná dejme tomu, ale soukromý očko. Každý nám pak může říct jako, co je ti potom, kámo. Tak zkusíme opatrně. White. Oh, the Whites. I'm sorry to have to tell you this, but the Whites are dead. They were found murdered in their room. An awful story. Můžeme říct, že víme, co se stalo. Ne, soukromýho detektiva ještě vytahovat nebudu. A nebo hrát děsně překvapenýho. A jo, možná bychom z něj dostali nějaký podrobnosti vraždy. Asi na druhou stranu si říkám, jestli je ta záležitost nějak jako moc už rozšířená. Jestli se o té vraždě mluví, tak by to vypadalo spíš podezřelé, že jsme nic nezaslechli. Tak jo, zkusíme dát tohle. I know that they were killed. If you already knew, what else do you want? No, teď jsem si pěkně naběh. To asi nebylo dobrý. Zkusíme se poptat po stopách, no? Clues. I don't know anything, sir. You should try the police. Maybe you would have more luck with them. Kruci, to se mě asi nepovedlo. Mohli bychom zkusit tvrdit, že pomáháme policajtům. Nevím, jestli je to úplně dobrý nápad. Jestli by mu to rozvázlo jazyk a pověděl by nám víc, nebo spíš naopak. No ale ta druhá možnost, nic moc, to vypadá jako, že na něj tlačíme. A taky by se prostě mohl naštvat a poslat nás někam. Zkusíme tohle. The police. That's right, exactly. The police. I'm helping their inquiries along by keeping one step ahead. Sir, I'm sure you realize that a waiter is witness to all manners of things in the course of an evening. Fortunately, not all of them are linked to murder. Mohli bychom se zkusit poptat na neobvyklý zákazníky, anebo to táhnout na toho, kdo vede vyšetřování. Ale to by nám pak mohl říct, že bychom to asi měli vidět sami. Zkusíme tohle. Did you have any unusual customers that evening? You must be joking, my friend. Strange customers are all in a day's work for a waiter. That evening was no exception. Like the man who spent the evening alone at a table over there, besides the window. He left empty-handed. Been stood up, I imagine. To se mně moc nepovedlo. Tak nevím, abych se přiznal, fakt netuším, na co se ho zeptat, abychom z něj něco vymámili. Protože skutečně jako, jasně, těch hostů tady musí být spousta během dne. Jenomže opravdu je některý z nich tak podevřelej, aby to byl přímo ten náš člověk, ten vrah. Musíme se zeptat. Jo. Can you tell me any more? You know I would like to help you, but I think you had better deal directly with the police. A man named Lebrun is leading the inquiry. Ale jo, to přece víme. Můžeme se na to poptat, jo. Who is in charge of this investigation? Inspector Lebrun. Yes, I saw him. He did not seem to know where to begin the investigation. Moment. To skoro vypadá, jako by tady pan barman pochyboval o schopnostech inspektora. To by mě zajímalo. Bude vzdílnější. What do you have against Inspector Lebrun? He's a young guy with no experience.
He could not even be bothered to write down the description I gave him of the man who was hanging around by the window. Yet, he's probably a suspect. Hele, hele, hele. Ale mě by ten popis docela zajímal a myslím, že bych si dal tu práci si ho pořádně zapamatovat. Could you give me a description of this mysterious character? You could draw him? That's really neat. I'll give you a description right now. He was tall, very tall, heavy, black mustache, square-faced, and dreadful eyes. Threatening even. A tough guy. Drsný chlápek s hranatým obličejem, uhrančivýma ďábelskýma očima a knírkem. Jo, to vypadá jako informace. Thank you. You're welcome. Tak to nebylo špatný. Ještě by mě zajímalo, čím byl tak podezřelej. Jestli to jenom kvůli tomu, že tady seděl sám a vypadal divně. Co? Ale jo, koupíme si víno. Give me a bottle of red. Oslavíme tím uzavření případu. Sir, aren't you on a case? No jo, tak to by bylo asi tak všechno. Zkusíme teda ještě udržet toho recepčního, ale opatrně. Ah, it is you again. No jo, koho čekal? Ale můžeme se zeptat na tu věštkyni. Louisovou. How is Mrs. Loiseau involved in this case? I really don't understand. Is she a witness? Is she a suspect? Can she be trusted? Madame Loiseau may be a little eccentric, but she is our best client. She has been living in the Hotel Orphée for many years now. Jasně. Paní věštkyně je sice divná, ale platí. A to je to hlavní, o co tady recepčnímu jde. Mrs. Loiseau would not be a bit... How shall I put it? Nutty? Not many people would dare claim that they can sense evil. In any case, I certainly would not. Nonsense and superstition! Any evil presence here is definitely human. People can be gruesome. Good. Well, if it's all right with you, I have a lot of work to do. Goodbye, sir. A kruci, to vypadá, že jsme docela zbytečně rozčílili. Přitom to vypadalo jako hodně nevinný hovor. Co teď? Tady jsou nějaký dveře, ale tam se asi dostat nedá. Škoda, škoda. Tady jsou kufry. Ale do těch se asi podívat taky nemůžem. Ale... Tady leží nějaký... Co to je? Noviny? Jasně, to jsou noviny. Noviny Le Paris. Momentíček, ty noviny by se možná daly nasunout pod ty dveře? Něco mě napadlo, možná je to hloupost. Ale, možná taky ne. Dveře od vražedního pokoje. Tak, nejdřív do té škvíry pode dveřma dáme něco úzkýho, tenkýho, co bude vytáhnout. To jsou ty noviny. There, a scandal rag beneath the door. Paráda. A teď musím nějak vyšťouchnout ten klíč. No, jediný, co by se dalo použít, je právě ta dýka. Nevím, jestli to zabere, ale budu doufat, že jo. There we... Jo. A klíček je náš. Paráda. Klíč od pokoje.